most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Takže vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude oficiálně první vánoční, proto mám vánoční čapku. A můžu vám říct, že tadyto video vzniklo před 5 minutami. Já jsem dneska je čtvrtek a video má být v sobotu. A já bych prostě nestíhala natočit video, který jsem chtěla natočit a chtěla jsem vám něco vydat, protože tak jako by začala vánoční série. A domluvila jsem se s jednou youtuberkou, že uděláme collab, ale ona řekla, že jí to vychází až na příští týden a já úplně jenom jakože ježišmarja, tak co natočím. Takže tady to video doufám, že se vám bude líbit, protože vzniklo jako asi před vážně 5 minutami. Ale nebojte se, protože mám pro vás připravený vážně super videa, takže i tak doufám, že se vám bude líbit dnešní video. Budu se ho snažit udělat zase co nejvíc vánoční, protože jsou Vánoce, za 24 dní jsou Vánoce, dneska je 1. prosince, wow. Ale chtěla jsem jako natočit i něco se sněhem, ale jak si není ještě sníh a prej, že možná ani sníh nebude. Každopádně doufám, že vám tady tím videem tak nějak začnu vánoční náladu nebo třeba aspoň trochu zpříjemním. A doufám, že si video užijete, protože já miluju Vánoce a už jenom 24 dní do Vánoc. A můžete mi napsat do komentářů, co si přejete k Vánocům a nebo co máte nejradši na Vánocích nebo na zimě. Já mám třeba nejradši sníh, který momentálně není. A nebudeme to dál okecávat a jdeme rovnou na něj. První tip, jak se dostat takový vánoční nálady, je 100% udělat si čaj. Já mám čaj úplně každý den a většinou si dávám nějaký skořicový nebo jablečný takový čaj, který mám ráda na zimu a který mi hlavně připomínají víc Vánoce a obecně zimu a strašně ráda čaj piju, takže jestli ho nepijete, tak ho začněte pít. A co by to byly Vánoce nebo zima bez světýlek? Já jsem začala z doby dům už asi před týdnem a úplně naprosto miluju světýlka, protože vám to dá do toho pokojíčku nebo do domu nebo cokoliv zdobíte takovou vánočnější náladu a mám to strašně ráda, protože to tak krásně svítí a hlavně vám to dodá takovou pozitivní energii, že tam není všechno jenom takový jakože suchý, ale že tam máte ty světýlka. A taky nesmím zapomenout na vánoční filmy, protože já celý prosinec koukám jenom na vánoční filmy a mezi mé nejoblíbenější patří Sám doma, Grinch, Prázdniny a taky Elf. Tady ty jsou moje nejoblíbenější a mohla bych na ně koukat 24/7, protože je naprosto zbožňuju. A myslím si, že není nic lepšího, než koukat na filmy. Samozřejmě, že když máte takový ten stres, tak je nejlepší si prostě dát čaj a koukat se na film a úplně se prostě odreagovat do takové reality a prostě koukat jen na ten vánoční film a představovat si, že už za 24 dní nebo za kolik jsou Vánoce. Další je 100% Instagram, protože já nevím jak vy, ale já naprosto miluju Instagram a už jsem to říkala v minulém videu a řeknu to znova, ale vždycky si dělám Instagram theme a to znamená, že ty fotky nějak tak ladím k sobě, aby to vypadalo hezky, protože z toho mám potom lepší pocit a vím, že je to trošku taková závislost a možná to není ani dobrý, ale prostě já to mám ráda a strašně se mi to líbí. A poslední tip, jak se naladit do vánoční nálady, jsou 100% vánoční ponožky, protože umíte si představit Vánoce bez vánočních ponožek, já třeba ne a tady vám ukážu 3 moje vánoční ponožky, ale doma jich mám asi 10 000 a nosím je úplně furt a začala jsem je nosit už někdy na začátku listopadu a všichni jako na mě tak divně koukali, ale prostě Vánoce bez vánočních ponožek nejsou Vánoce, že jo? Takže to je z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo, že vás to trošku naladilo do vánoční nálady a že i když to bylo takhle na poslední chvíli, tak stejně, že se vám to trošku líbilo. Nemám to ráda, když jsou takhle videa na poslední chvíli, ale většinou je to tak, že ty videa, které plánujete prostě strašně dlouho, se lidem moc nelíbí a ty videa, které prostě uděláte jen tak prostě z hlavy, se lidem líbí. Takže doufám, že se vám tohleto video bude líbit a že třeba se vás trošku naladila víc na vánoční náladu. A mně se tohleto videa strašně líbí, protože já úplně naprosto miluji americký Vánoce, takže celá moje vánoční série bude taková americká, strašně se na to těším, protože pane bože, viděli jste můj vánoční svetr. Jinak tady ten svetr je z Primarku, kdybyste se někdo ptal. A ještě bych vám chtěla říct, že doufám, že někoho z vás uvidím na CraftCon, to taky můžete napsat, jestli někdo z vás jde na CraftCon. A uvidím vás u dalšího videa a ahoj!